první třetiny. Zatím je stav nerozhodný. Zatím je třeba říct, že Liberec pod... A máme tu i první gól. Dostal na ně, ještě tu je. Souboj s Gatmanem. Ne. Až 2-1. Valeš. Valeš a zakončující hráči. 73. Na hřišti. Schindler. Delong. Delong zasel a je tam 2-1. Tak jsme... Vyměneme zvýšenou pozornost. Já rychle do Matějčík. Koho najde? Našel Hajka. Tato branka nemůže stát. Samozřejmě paradoxně tam došlo situaci, kdy on v podstatě rozpojil ten obraný val, tudíž to bylo kontraproduktivní, ale v konečném důsledku asi. Asi dobře, protože Šindler ještě bojuje o dřeníčku pro své barvy. Bálek, nic není tady už nebo. Bleska. Teď se dostal ke střele a ta končí. Má si přáli Hajek. Nedostal se ke střele. Až teďka Lukáš Hájek.